V tejto epizóde podcastu Reči o živote, vesmíre a vôbec sa porozprávam s Dominikom Stroukalom. Dominik je asistent profesor Metropolitnej univerzite v Prahe. Okrem toho je spoluautor prvej českej knihy o Bitcoine, Bitcoin a iné kryptopeníze budúcnosti spolu s Janom Skalickým. Okrem toho napísal knihy Dark Web, Sex, drogy a Bitcoiny a Ekonomické bubliny, průvodce hospodářskými krizemi od tulipánu po koronu. Okrem toho je spoluautor mnohých článkov a napísal aj kapitolu v knihe Dedičstvo koronakrízy, kde sme sa teda stretli ako spoluautori na rovnakej knihe. Je to kniha, ktorú vydal Inštitút INES. A z tejto knihy by som vám prečítal, konkrétne teda z jeho kapitoly, taký krátky výsek a to celkom dobre naštartuje našu debatu. Ešte predtým vám však chcem povedať, že ako ma vôbec napadlo zavolať Dominika Stroukala do tohto podcastu. Inšpiráciou bola teda spomínaná kapitola, ale v súvislosti s trošku širším kontextom. Posledné mesiace som pracoval totiž na kurze kryptomeny pre podnikateľov, ktorý sa mi podarilo práve dokončiť. A tá jeho kapitola, ktorú, z ktorej si tú časť po chvíľu vypočujete, tak dobre hrala s tými témami, o ktorých som hovoril, že každý špekuluje, máme na trhoch volatilitu, vlastne mám pocit, že všetci gamblujú v kasíne. A moja otázka teda bola, že OK, tak keď všetci musia gamblovať v kasíne a výnosy sú mŕtve a vlastne momentálna situácia, momentálna ekonomika toto všetko zvýraznila a zväčšila, tak je otázka, že či sa v takomto prostredí nedá v skutočnosti fungovať. Väčšina podnikateľov, keď sa ich opýtate, že či používajú kryptomeny v podnikaní, alebo teda Bitcoin v podnikaní, tak buď si myslia, že sa ich pýtate, že či sa u nich dá platiť Bitcoinom, čo je teda super, ak sa dá, ale to nie je pre mňa to najzaujímavejšie použitie Bitcoinu v podnikaní. Sú oveľa zaujímavejšie použitia. Ale ak teda myslia, ak teda pochopili, že myslím niečo iné, že máte vo firme Bitcoiny a nejakým spôsobom s nimi pracovať, či už na platby, alebo dokonca v nich mať nejaké kapitálové fondy, rezervy, používať ich ako zábezpeku a všetky tieto veci, o ktorých hovorím, tak vlastne väčšina ľudí povie, že som sa úplne zbláznil, že proste s takým niečím volatilným sa fungovať nedá. No a tu je zaujímavé, že ja toto nemožné, čo sa nedá, robím každý deň už skoro 10 rokov, aj keď teda ten nástup bol pomalší. A zistil som, že vlastne to funguje, že som prežil aj celkom slušný medvedí trh, bear market, kedy kryptomeny dosť výrazne spadli. Asi najdrsnejší bol na začiatku roku 2018, kedy sa Bitcoin zosypal z 20 000 eur na 3 000 eur. A aj napriek tomu som vedel v takomto prostredí dokonca so začínajúcim projektom veľmi dobre pracovať a fungovať. Takže som sa rozhodol, že by bolo možno dobré sa o tieto skúsenosti podeliť v tomto kurze. A ten nájdete u mňa na webe. A to, že prečo som sa rozhodol o týchto témach sa pobaviť aj s Dominikom Stroukalom, je, že vníma to šialenstvo a vníma to, aké máme s Bitcoinom a s kryptomenami možnosti. Napísal teda knihu a je ekonom, a je dokonca asistent profesor, ktorý ekonomiu vyučuje a vlastne všetky tieto princípy chápe. Takže mi to prišlo ako také vhodné doplnenie tém, o ktorých hovorím v kurze kryptomeny pre podnikateľov. Takže nasleduje pár úryvkov, a nie je to celá kapitola, je tam viacero častí, kde sú tri bodky, ale je tu teda pár úryvkov z tejto kapitoly preložené do slovenčiny, aby som sa nestrapňoval mojou zlou češtinou. Takže poďme na to. Kapitola sa volá Výnosy sú mŕtve, zapíme to v kasíne.
Na špekuláciách nie je nič zlé, alebo skôr nemusí byť. Špekulácia je sama o sebe len snahou o nájdenie trhovej ceny, ktorá nám pomáha lepšie a šetrnejšie rozdeliť obmedzené zdroje. Zamyslíme sa však nad tým, prečo viac špekulujeme. Čo sa zmenilo v hospodárstve? Na vine nie je samotná pandémia, ale naša reakcia na ňu. Teraz prečítam ďalšiu časť, nejdem čítať celú kapitolu. Zdá sa vám, že sa všetci okolo vás na finančných trhoch správajú ako blázni? Všetky ukazovatele, ktoré ste predtým sledovali, už nič neznamenajú. Žiadne čakanie na dividendy, ale čisté špekulácie. Záporné úrokové sadzby a ľudia stále kupujú dlhopisy so zápornými výnosmi. A za tých pár kladných výnosov kupujú dlhopisy spoločnosti, ktoré nevytvárajú žiadny zisk. Kryptomeny so psom v logu zarábajú tisíce percent, zatiaľ čo vám znižujú úroky na sporiacom účte. Snažíte sa nájsť skromný výnos, nechcete ani príliš veľa, len si sporiť na dôchodok, ale nedarí sa vám prekonať infláciu, zatiaľ čo deti na domácom vzdelávaní zarobia za pár kliknutí to, čo vy za rok. Zdá sa vám, že sa celý svet zbláznil. Nie je to bug, ale feature, ako hovoria informatici. Nie je to chyba systému, je to jeho vlastnosť, ktorú vždy mal. Teraz sme však v situácii, ktorú by väčšina z nás nechcela, ale sme do nej nútení. Niektorí ľudia radi špekulujú, iní majú radi výnosy. Ale tí, ktorí majú radi výnosy, majú teraz smolu. Musia špekulovať. Kapitola ďalej pokračuje. Reakcia menovej politiky na pandémiu nás núti špekulovať, hoci za iných okolností by sme chceli byť konzervatívnejší a investovať pre výnos. Nie je to len preto, že investovanie do výnosov prináša málo ovocia, ak vôbec nejaké. Súčasťou problému sú náklady, ktoré musí znášať investor, ktorý sa nebojí riskovať a chce len ochrániť svoje príjmy pred infláciou. Je to náklad pre celú spoločnosť, ktorá stráca tú časť finančných trhov, ktorá jej umožňuje rozumne diverzifikovať úspory. Obrovskými, hoci ťažkomerateľnými nákladmi je zombifikácia ekonomík, ktorá v prostredí nulových výnosov a zaručených pandemických pôžičiek zvádza začínajúce podniky k tomu, aby spalovali hotovosť a rástli bez jedinej myšlienky na budúce speňaženie, len pre vyhliadku, že ich kúpi väčší hráč, pre ktorého to bude strategická akvizícia. Veľký hráč, ktorý si to bude môcť dovoliť z vonkajších zdrojov, pretože sú mimoriadne lacné. Alebo z vlastných, pretože je to stále lepšia alternatíva, ako nechať vlastné zdroje ležať s nulovým výnosom alebo ich riskovať v špekuláciách. Obrovská vlna strategických nákupov raketovo rastúcich startupov nie je len výsledkom technologického pokroku a nových nápadov. Je to priamy dôsledok obdobia mimoriadne nízkych výnosov. Ak by boli vyššie, zombie spoločnosti by neprežili. Takže to je celkom dobré intro a poďme sa teda porozprávať s Dominikom o tom, že či sa všetci zbláznili, čo je zombifikácia ekonomík, prečo všetci špekulujeme, či sú trhy manipulované a ako si sporiť na dôchodok a ako s tým súvisí sex, drogy a Bitcoin. Rovno ťa vítam, ahoj. A poďme sa rovno porozprávať o tom, že prečo sa všetci zbláznili a všetci gamblujú s nejakými či už coinami alebo akciami a so všetkým. Čo sa stalo so svetom? A teď zase tolik úplne nutne ne, že jo? A to, co sa stalo teď a s inflací a s vysokými úrokama, to tu situaci relativně normalizovalo. Jako ta doba byla horší v době, kdy sazby byly na nule a tobě nezbývalo, i když jsi byl ten nejvíc rizikoaverzní konzervativní člověk, tak ti nezbývalo nic jiného, než jít do toho kasína a někde gamblit, aby si neměl nulu. A takže nás to všechny nahánělo a samozřejmě ještě ten vztah mezi nízkýma úrokama a růstem cen aktiv prostě tam ty lidi přilákal. Někteří tam zůstali, ale někteří tam byli, ať se jim to líbí nebo ne, v podstatě donucený dojít, přestože já jsem jako v podstatě takový člověk taky, přestože by možná měli radši jako někde svých 5, 6, 7% někde na spořícím účtě a byli bez problémů v nějakých jako ideálním stavu, ale prostě s nulou musíš investovat. Musíš, ak nechceš minimálne, aby ti inflácia zožrala tvoj majetok, ale momentálne tie sadzby sú stále nižšie ako inflácia, čiže stále sme na reálnych úrokoch niekde, myslím, cenová inflácia. To nikto neví, že jo? Pretože ty nemôžeš počítať reálnu úrokovú sazbu ako súčasnú inflácii
a současné sazby. Ty se musíš podívat na očekávanou inflaci, protože jinak by ti to nedávalo moc smysl. Takže když se podíváš na nějakou očekávanou inflaci a na jako nějaký jako střednědobý, dlouhodobý sazby, těch způsobů, jak počítat to reálno, je víc, ale musíš pracovat s toho. A tam je to otazník, protože tam podle některých ty sazby dneska jsou reálně kladný. To znamená, že když se fakt jako odečteš očekávanou inflaci za rok a podíváš se na sazby, které tam dneska jsou, tak dost možná tu ekonomiku fakt brzdíme, což děláme dobře, aspoň můžeme něco. A nebo ne, jo. A jako nikdo nedokáže dost dobře změřit inflační očekávání, takže si tam každý do těch vzorečků dosazujeme, co chcem. A my to vidíme v České národní bance, kde jsou jako na jedné straně ekonomové, kteří říkají, ne, sazby musí jít ještě nahoru, protože tam ještě nejsme. A druhý říkají, ne, když se podíváš na inflační očekávání, tak ty sazby už tu ekonomiku brzdí relativně dost, takže nechme tam, kde jsou. A můžu se hádat do nekonečna, protože ty inflační očekávání dobře nezměříš. A ešte máš vlastne problém v tom, že je asi dosť ťažké vedieť to tvoje číselko inflácie na základe toho, čo si kupuješ. Že to, že štatistický úrad alebo nejaká centrálna banka vypočíta nejaký priemerný rast, tak to nezohľadňuje, že či si chceš ty kúpiť auto alebo dom alebo niečo iné. Hypotéky nám to priškrtí všem stejne. To je vec, ktorá je ve středobodu celý tý měnový politiky, protože ty potřebuješ tím hlavním kanálem, tím úrokovým kanálem snížit objem hypoték, který nám pouštějí nový peníze do ekonomiky, a když ho přiškrtíš až tak moc, že ti začne klesat cenová zásoba, jako se to děje ve Spojených státech a dost možná začne dít i u nás nebo v Evropě, tak to je to, co potom škrtí jeden z těch kanálů poptávku. Takže to je důležitý, že dost dobře jsou tady skupiny lidí, kteří mají tu inflaci ještě vyšší, to znamená, že pro ně v té společnosti by bylo ideální, kdybychom tu měli 5 různých měnových politik a jedno by měli důchodci a jedno by měli mladí lidi. Mladí lidi by neměli zase takový jako problém teďka s inflací, tak tam by ty sazby klidně mohly být o něco nižší a vzali by si hypotéku bez problémů. Starší lidi mají v Čechách třeba o 4% body větší inflaci než zbytek populace, tak ty by zase měli jako dražší ty hypotéky a ty úvěry. A jako, kdyby si to takhle rozdělil, my víme, že Pražáci mají nižší inflaci, než mají nepražáci, že to Praha prostě asi je to taky spojený s tím, že jsou tady mladší lidi a nevím co, víc technologií, ale tak prostě venkov nebo regiony versus Praha, mladší, starší, to jsou všechno skupiny, u kterých se to i měří a vidíme to, no. Takže my bychom potřebovali mít, jako co my anarchisti bychom si povídali, my jsme potřebovali mít jako nekonečně, nebo minimálně jako 11 milionů, nebo kolik nás dneska je, 10,5 milionů měnových politik, a ne jednu, která se to snaží naroubovat na nás. A teď ještě vy v eurozóně to máte ještě jako mnohem horší, že jo? To máte stejnou měnovou politiku nejenom pro důchodce a nedůchodce v Čechách, ale máte to pro Estonsko a Francii, což dává v této situaci tuplem a malý smysl. Je to tak? No a ja by som sa ešte ale vrátil k tomu, že či teda negamblujeme, lebo teraz sme zažili v priamom prenose pad nejakej banky SVB, Silicon Valley Bank, teraz tuším nejaká Signature Bank má nejaký ďalší problém. A ja mám pocit po tomto, že vlastne aj vklad na bežný účet v banke už je pomaly gambling, tam sú samozrejme tie všelijaké schémy poistenia vkladov. Ale vlastne, že ľudia si už podľa mňa začínajú trošku uvedomovať, že je rozdiel mať peniaze v Deutsche Bank, je rozdiel mať peniaze v Českej spořitelne, v Raiffeisen Bank, a že tá schopnosť pristupovať k ním vlastne nemusí byť rovnaká. Takže že sú to vlastne iné peniaze. Sú to, ty si mi teraz na Twitter napísal, že preferuješ súkromné peniaze, a ono naozaj euro v jednej banke a euro v druhej banke, alebo česká koruna v jednej banke a v druhej banke, nie je to isté. Takže čo to je to, tá česká koruna, dajme tomu? Čo máš? Máš naprosto pravdu. My sme to vedeli ešte teďka pred tým pádem, teďka ako dvou, možná si k ním přijde ešte další, on to začína byť docela jízda. Bank ve Spojených státech, a ještě to není pád, oni jako dost možná je vybelautujou a zachrání. Ale jestli se z toho potom vyhrabou, lidi si tam budou chtít nechávat ty depozita, to je těžko říct. Takže možná jako de facto pádem. Tak jsme to viděli třeba u ruských bank, který
spadly nebo jim byly odebrány licence nebo prostě odešly v Evropě, tak tady jako v České republice spousta lidí přišla jako o peníze, ale lidi většinou nemají víc peněz, než je to pojištění, takže to bylo v pohodě, ale byly tady třeba města celý, jako obce, které měly uložené peníze právě tady u ruské Sberbanky a takhle a prostě najednou jako peníze daňových poplatníků byly tu tam, protože prostě to pojištění nebylo. Teď ve Spojených státech, já bych teďka o tom mluvil dlouho, protože je to skvělý téma, ale ve Spojených státech je to teďka ještě úplně bizární, protože oni samozřejmě ty vklady pojištěný jsou. Jo? Do těch 250 tisíc dolarů máš pojištěný, pohoda, to normální lidi mají, ale když ti padne Silicon Valley Bank, kde to mají, kde ty depozita mají firmy, tak tam mají samozřejmě mnohem víc těch peněz. A teď přijde americký prezident a řekne, ne, v pohodě, my to zachráníme všechno, uděláme výjimku a tentokrát z toho nebude to záplatovat daňový poplatník, ale zaplatíme to z toho federálního pojištění vkladů. Jenomže tam nemusí být dost peněz, ono je to nějakých 0,6% těch celých vkladů v amerických bankách, takže jako je to prťavý, ale nikdo nepočítal s tím, že by se mohlo stát víc než 0,6%, takže to relativně dost. Potom si může dokonce půjčit ty peníze od americké vlády, což už trošku daňový poplatník je, že jo, ten úřad, který pojišťuje depozita. Nakonec to stejně platíš ty, protože těch 0,6% jako asi ty banky nedělají ze svý dobrý vůle, ale o to máš dražší hypošky a nebo menší úročení, že jako nakonec to stejně zaplatíš, že tvrdit, že to jako nepůjde z kapes lidí je jako hodně, hodně tvrdý prohlášení. Ale jsou banky, a teď se vrátím k tomu, co jsi říkal, tam mě to vede, kde ty depozita jsou jiný než v jiných bankách, když tam máš uložený peníze. Třeba typicky teďka jedna banka ve Spojených státech, pát asi o 60% dneska, když to natáčíme, tak na teďka to někdy uzavřeli trhy a prostě by to pát asi o 60% za den. A ten jeden z hlavních problémů, který oni mají, oproti třeba tý Silicon Valley Bank, je, že oni nemají nakoupený skoro žádný treasury, skoro žádný státní dluhopisy a nemají nakoupený ani skoro žádný ty hypoteční zástavní listy, mortgage-backed securities. Což jsou dva instrumenty, kterým jako kolaterál vezme centrální banka ve chvíli, kdyby potřebovali dolejt nějaký peníze tam odsaď. Takže i kdyby to všechno začalo jako calovat a pouštět tu likviditu centrální banka dovnitř, tak jsou tady banky, které mají jako to riziko řízený líp a hůř. A je dost možný, že oni se prostě nebudou schopni zachránit, i kdyby ta centrální banka chtěla. Což vede spoustu lidí teďka v době, kdy některý ta jedna zmiňovaná banka, co říkala, ta druhá, co padala, tak to dneska rostla, že tam prostě všichni zachráníme, tak to byl jako impuls k nákupu. A některý zase padá. A tam je zjevně vidět, že mezi těma bankama je rozdíl, protože jedna se dělá na jiných aktivech než ta druhá a bude jednodušší zachránit. Čiže vlastně, keď mám na účtě ty české koruny, tak to v praxi znamená, alebo doláre, alebo niečo, proste vidím nejaký zostatok, tak to, že tam je napísané, že toto, že mám neviem čo, 10 tisíc CZK, a tak to neznamená, že niekde v trezore má niekto 10 tisíc českých korún, ale to znamená, že mi vyplatia, ak teda zrovna majú z čoho, tak predajú nejaké svoje aktíva a vyplatia mi tie české koruny, ak by teda nemali dostatok cashu na vyplatenie. A vlastne rozdiel je v tom, to, čo si ty hovoril, že čo je za tým, že čo oni vlastne majú na tej druhej strane reálne. A problém je napríklad, že ak majú dlhopis, ktorý momentálne má nižšiu cenu ako nominál, tak sa ho nemôžu len tak zbaviť. Že vlastne gamblovali na niečo, o čom sa hovorí, že je to bezrizikové aktívum, ale nie je to zjavne až také bezrizikové. No, bezrizikový v tom smyslu, že kdyby ho nechali doběhnout do maturity, kdyby prostě doběhlo do splatnosti, tak je jim úplně jedno, za jakou cenu se prodává na trhu, úplně jedno jim to není, jako nějaký nákrobitovaný příležitosti tam máš, a kdyby ta cena rostla, když ta cena padá, tak jako oni dostávají pořád stejný kupon, jsou spokojení a ono to někdy doběhne do splatnosti a vymizí jim to aktivum z rozvahy. Ak si příliš veľa lidí nechce vybrat svoje peníze. No a teď se stalo, že v té bance to, že si ty lidi chtěli vybrat peníze, oni potřebovali narejzovat nějaký kapitál, udělali to částečně i tím, že prodali ty dluhopisy akorát za tu tržní cenu, která byla nižší, čímž utržili poměrně velkou ztrátu, která začala šířit tu paniku.
No, ono to zase nebyl takový velký problém. To bylo relativně malý oproti tomu, co ta banka má za aktiva, tak vlastně tohle to byl fakt jako malý problém. Ale když přijde bankovní panika, tak i ty největší banky jako musí bát, protože když lidi vyberou prachy, tak seš prostě v háji. A tam jako ti pomůže potom stát tím, že zakáže výběry, než to uklidní a dělají se podobný kejkle. A když to přijde rychle, tak jako nikdo není v bezpečí před ranem na banku. A tady v tom případě ještě jako, co je zajímavé, je, že to stát chce řešit nebo řeší tím, že centrální banka prostě říká, OK, ale v pohodě, my zapomeneme na to, že těm dluhopisům klesaly ceny, že při rostoucích výnosech klesají ceny, tak my na to zapomeneme a my to od vás budeme nakupovat za tu face value, my to budeme od vás nakupovat za to, co, za co jsme to vydali a tím vám vlastně pomůžeme, nebo to budeme brát jako kolaterál za tu face value, aby takhle se na dluhopisu se na vás negativně nepodepsala, což je úplný bizar, protože ty tím zabíjíš cenu něčeho tak strašně důležitého, jednoho z největších trhů na světě a úplně irrelevantní, jaká je cena. No, ten papír vydaný prostě má tu face value, ne tu tržní. Což někde probublá v nějaký problém. Já jsem asi jako analyticky slabý na to, aby jsem domyslel, co to může způsobit za problém, ale to, jako nemůže být ponechaný bez nákladů. To prostě mi nedává smysl. Uh-huh. A centrální banky to jako dělali rádi. My jsme to zažili během roku 2008, že jo, když se vykupovali a ty toxické aktiva taky za tu jako včerejší cenu předtím, než spadly. Uh-huh. To chápu, protože se jako doplňovala, jako ten mechanismus doplňoval do těch bank likviditu výměnu za nějaký ty špatný aktiva, no tak se to prostě jako vyměnilo. Ale tady zabíš úplně cenu něčeho tak důležitého, jako je americký státní dluhopis, což je zajímavé. To je veľmi zaujímavé. Ono aj vlastne už aj teraz tie problémy by nejakým spôsobom prebublali. Cez víkend som si všimol, že niektoré stablecoiny stratili PEG, USDC a DAI, čo som teda sa ja osobne potešil, lebo v USDC mám dlh, takže som bol na správnej strane, ja teda som degen a shortujem fiat. Nie je to jediná vec. Vlastne ďalšia vec, ktorú som videl, mám pomerne dosť kamarátov, väčšinou teda spolužiakov z Real World Risk Institute a oni majú reálne firmy v Amerike a niektorí boli klientami tej banky a oni hovorili, že OK, že ja ako nemám ako zaplatiť výplatu, ja proste neviem spraviť prevodný príkaz a to znamená, že moji zamestnanci asi nezaplatia hypotéku a to znamená, a už sa to vlastne nabaluje, hej, že moja služba beží na Amazon Cloude a ja keď neviem zaplatiť faktúru Amazonu, tak mi proste servery prestanú fungovať, hej. A oni nezoberú cash, ja tam nemôžem doviezť, ani keby som mal, tak proste firma nemôže doviezť cash, takže dokonca si založili takú nejakú emočnú support group a všetci skúmali teda, že aký bude ten bailout a tak ďalej. A to sú práve často práve účty, ktoré tam majú viac ako tých 250 tisíc, ktoré sú poistené. No a bavili sme sa celkom dosť o tom, že či teda zase neprichádza ten morálny hazard a v zásade všetci sme sa zhodli na tom, že majitelia tej banky a pravdepodobne aj management by mal asi cítiť nejaké konsekvencie. Ale ja som sa pýtal presne to, čo som sa pýtal pred chvíľou teba, že či napríklad ja ako podnikateľ by som mal reálne riešiť, že do akej banky si, v akej banke si otváram účet. Hej? Lebo teraz, keď to robím, tak sa pozriem, OK, tak ako chcú ma, lebo firmy, ktoré sú blízko kryptu, často banky nechcú, takže chcú ma. Majú dobrý poplatok za vedenie účtu, možno mi dajú nejaký kontokorentný úver a proste ja sa pozerám na základe nejakého marketingového datasheetu a v zásade ako, že robím rozhodnutie o tom, že či im budem platiť 10 alebo 100 eur mesačne, hej, že aj bez ohľadu na to, že aké tam mám peniaze. Ale moja otázka je, že či by vlastne ako podnikatelia, neviem, či priamo alebo nepriamo,
tiež nemali vlastne byť zahrnutí do tohto, že nechceme morálny hazard a že či by sme my ako podnikatelia alebo aj ako bežní ľudia vlastne nemali sa tváriť, že avšak regulátor tomu dal pečiatku, tak to bude asi v pohode, lebo to neskrachuje, lebo vidíme, že to nefunguje, proste tie banky krachujú. Tak čo si o to myslíš? Tak ty asi tušíš, co ti na to odpovím, ale já se z toho trošku vylžu, protože já bych jako nechal padat banky. To je jako velká debata Mariho Rothbarda a zbytku světa vždycky ohledně pádu bank během svobodného bankovnictví. On říká, podívejte se, svobodné bankovnictví fungovalo. Fungovalo krásně. A druhá strana odpovídá, no a teď tam prostě krachovalo strašně moc bank. A během svobodného bankovnictví to lítalo furt, jako vznikaly, zanikaly banky pořád. A Rothbard to říká, no to je dobře přece, ne? To je symbol toho zdravého trhu, že padají banky. Jenomže na to ten dnešní mainstream kouká a z docela hezkých důvodů na to kouká skrz prsty, že říká, hele, jestli padají pekárny, tak to je jako úplně něco jiného, když padají banky. A teď to není jenom o tom, že tam má peníze retail, že to zasáhne babičky a matky samoživitelky, že jsou ten, jako, ten symbolický člověk, který o to zasáhne nejvíc. Ale jsou na to poměrně i, řekněme, jako liberální nebo klasicky liberální názory lidí, kteří nejsou úplně anarchisti, že jo, ale chtěli by malej stát, tak jsou lidi jako Ben Bernanke, bývalý šéf amerického Fedu a teďka nově nositel Nobelovy ceny za ekonomii. Právě za ty myšlenky ohledně toho, jakým způsobem zvládat bankovní krize, tyhle ty bankrany. Možná ho teďka někdo povolá jako zase z důchodu a zeptá se ho, co má dělat. Možná už teďka si s někým telefonuje, protože on tím jako prošel v tom 2.8, zrovna skoro tam seděl jako největší odborník na velkou hospodářskou krizi v Americe a člověk, který bojoval za to, aby banky prostě nekrachovaly. Když to úplně zjednoduším, tak to jeho hlavní message je, že banka je dost specifická v tom, že dokáže sbírat a přeměňovat potom v ten jako kapitalismus tržní, který máme rádi, tak dokáže sbírat informace z toho trhu. Ta banka je ten, kdo tě zná, ta banka ví, proč tobě dává úvěr a nikomu jinému ne. Ta banka tam má lidi, kteří s tobou komunikují pořád ještě do dneška na těch přepážkách a ví, že když se jednou opozdíš, tak jestli jsi jako ztracený případ a nebo se ti něco stalo v životě. Ty banky mají neuvěřitelně tý jako lokální knowledge a v tom hajekovském tradičním vysvětlování jako informací ty banky jsou jako neskutečný uzly, který ty, když necháš padnout, tak to není jenom o tom, že padne banka a my si dáme příště pozor a zbavíš se toho morálního hazardu, ale ztratíš jako ohromné množství týhle tý lokální znalosti. Takže oni tím liberálním argumentem obhajují bailouty bank, říkají prostě ne, banky nesmí krachovat, možná jako tu a tam nějaká malá, ale tady bychom přišli fakt vohodně, to by se nemělo dít. A teď já tě jako nevím, co z toho je silnější, mně to morálně připadá zvláštní, že tam jako bailoutuješ firmy, které jistě se špatně rozhodnou a myslím si, že by bylo fér, že když někam posíláš jako stovky milionů, tak se podívat na rozvahu té banky a jestli to nedělají špatně nebo dělají, ale zase chápu tu druhou stranu, že i ty klasické liberálové nebo lidi, kteří mají k tomu proudu blízko, což jako zní divně u Bena Bernankeho jako centrální bankéře, ale jako oproti mainstreamu člověku, on je liberálnější, jo, takže proti člověku, co potkáš na ulici a ten jeho argument jako prostě dává nějaký smysl, aspoň v teorii a chápu to, proč to dneska takhle dělají. Takže ať se nám to líbí nebo ne, tohle je ten mainstream, banky prostě nesmí padat, musíme je zachraňovat. Kam to vede, si nejsem úplně jistý a možná bychom se k tomu tématu dostali odinut, ale ten bankovní systém i s přihlednutím k té Nobelovce Bernankeho, i s přihlednutím k Kervausům a možná i tomu, co se děje teďka, tak si bude žádat nějakou reformu, kterou jsme dřív dělali tím, že jsme ty banky stahovali regulacema tak strašně moc, že vlastně nemohli dělat skoro nic. Takže ty si z nich udělal takový jenom jako pobočky té centrální banky, což trošku přeháním, pořád tam docházelo k nějakým inovacím a nějakému konkurenčnímu boji, ale přiblížíme se ještě víc tomu jako socialistickému modelu. Tady máme centrální banku a ty banky jsou fakt jenom jako její pobočky, které nemůžou dělat nic jiného, než jako vzít vklad a dát ti úvěr, který my budeme nějak centrálně řídit, bude to jim všichni stejný aktiva a dostaneme se do takového jako světa, který se hodně po velké hospodářské krizi maloval, jestli se prostě nezbavit těch komerčních bank, jestli ten kapitalismus zrovna na tomhle trhu bychom mít neměli a měli bychom se dostat k nějakému centrálně řízenému bankovnictví,
kde tu lokální knowledge necháme, ale prostě strašlivě svážím ty banky až tak moc, že z nich budou vlastně ty pobočky. A možná jako jednou z těch cest může být i tvorba nějakých těch digitálních peněz centrálních bank, kdy fakt jako tu tvorbu necháš na těch bankách a ty apky nám budou vydávat prostě jenom nějaký ajťáci v těch pobočkách těch bank a ty si vybereš, která apka se ti líbí víc a nic moc dalšího tam inovovat nebudou moc. Jasné. Ono tam mne osobně teda pri takejto vízi trošku narážam teda nielen na morálne, ale aj na praktické problémy tohto. A taký základný praktický problém je, že toto funguje na uzavretej ekonomike, ale tie centrálne banky si konkurujú navzájom medzi sebou. Ja sa viem rozhodnúť, že či chcem dolár alebo euro. A okrem toho vlastne ani vydávanie dolárov nie je vždy pod kontrolou napríklad Fedu, hej, že je eurodolár, ktorý vlastne vzniká v zásade mimo kontroly americkej centrálnej banky, kde vlastne vznikajú ako úvery úplne mimo vlastne tú kontrolu tej centrálnej banky. Čiže to je otázka, že či sa to vôbec dá ako takto centrálne socialisticky riadiť, keď... To si na to práve odpovídáš, pretože to je ten moment, na ktorý centrálne banky reagujú. Oni ví moc dobře, že tá vazba mezi ich měnovou politikou a tou reálnou peněžní zásobou se oslabila. Ona tam pořád je, pořád jako když to přiškrtíš, tak tu peněžní zásobu začneš zmenšovat, jako se to dělá v Americe, ale ty kanály jsou dost nejasný, teď se hádáme v Čechách, jestli zase větší nebo menší, teď nevíme, jak dlouhý ten transmisní mechanismus, ten přenos ty informace od centrální banky do reálné ekonomiky je a je to víc rozbitý, než to bylo dřív, kde to bylo jednoduché sazby nahoru, peněžní zásoba prostě jako roste pomaleji, sazby dolů roste rychleji, tak nějak si to jako řídíš tou pákou. A teď jsme se dostali po 2.8 do světa, kde si jako stáhnul páky na nulu a úvěry skoro nic. A všechny, co vznikly, tak stejně ani natekly do cen a my jsme prostě měli sazby na nule a byli jsme blízko deflace. Jo. V Evropě, v Čechách, v Americe prostě taky jsme to řešili. Takže najednou ten jako transmisní mechanismus byl v tomhle tom trošku rozbitý. A tím, že by si vrátil zpátky, což oni nad tím takhle teoreticky uvažují, část, anebo větší, menší, to je o tom otázka, jako teoretická, ty peněžní zásoby přímo do rukou centrální banky, tak oni dokážou ten transmisní mechanismus řídit mnohem jednodušeji, protože na rozdíl od obchodních bank, jim je úplně jedno, jestli nastaví úrokový sazby na minus 5, anebo plus 50. Banky by to položilo, ty to dělat nemůžou. Ale centrální banka nastaví úrokový sazby na plus 50, všichni si tam uložíme všechny peníze, které máme a nebudeme nic utrácet, ta inflace je zítra na nule. No, to je jako ta základní jednoduchá úvaha. Na druhou stranu je vždycky těžší donutit lidi, aby utráceli, když dáš sazby na minus 5, tak ty lidi stejně si můžou zašít do polštáře. No, ale zkrotit inflaci by se dalo asi rychleji ve chvíli, kdyby centrální banky měly ty peníze u sebe. To je ta jejich hlavní úvaha. A s tím mám taky velký morální problém. A to se asi jako nebudeme divit, nicméně přesně naráží na to, co jsi zmínil ty, že dneska ten praktický problém mají, oni by si ho chtěli trošku zjednodušit. Jasné. S týmto souvisí trošku nepřímo, ale souvisí tiež něco, co jsi spomínal ty v té kapitole, a to je takzvaná zombifikácia ekonomik a zombie firmy. Asi jsme se právě tím zvýšením úrokových sadzieb dostali do toho, kedy už zombici aj naozaj začínajú umierať. Ale skús možno vysvetliť, že čo je zombifikácia ekonomiky, čo je zombie firma. Ja sa teda musím priznať, že tiež som mal niekoľko zombie firiem, takže to nie je, že nejaký skús možno tvoj pohľad povedať a uvidíme, že čo sa s nimi stane. Ta hlavní logika té zombifikace, a to slovo zombie se mi ohromně líbí, protože to vystihuje hezky, je v tom, že to žije, ale vlastně je to mrtvý. Ono se to hejbe, ale nežije to. A teď to, u těch zombíků to známe z těch zombie filmů. Dneska jsem zrovna dokoukal Last of Us, bylo to moc dobrý, ale takže ty zombíci jsou populární a akorát v té ekonomice nám způsobují jako zvláštní fenomén, že jsou firmy, a dneska se můžeme bavit o celých státech, což jak je zajímavý, ještě tam ta definice je trošku jiná, který nejsou schopný generovat dostatek příjmů na to, aby pokryvali prostě svou dluhovou službu, což je zvláštní, jak je to, že takováhle firma jako může existovat. Pardon.
Ale ona existuje, protože když jsou úroky na nule, nebo že v záporu, tak jsi schopný tohleto utáhnout jako prakticky do nekonečna. Akorát je to strašně citlivý potom na to, že když ty sazby zrostou nahoru, no, tak ti můžou ty zombie firmy popadat. A my jsme se dostali do toho stavu, který možná jako je bližší posluchačům veřejnosti celých ekonomik, kdy máš tak strašně předlužený ekonomiky typu Japonsko, kdy si zombifikoval tu ekonomiku tak, že jako Nikkei byl ve 2020 na stejný úrovni jako 1991, bez dividend, ale to, tam by si získal nějakých 5 let mínus, takže stejně jako je to 30 let nebo 25 let toho, kdy se ti jako nestalo nic na akciovém trhu, zhoupo. Průměrná japonská mzda se nezměnila v reálném vyjádření očištěný o inflaci, se nezměnila prostě za posledních 30 let, v roce 2023 je stejná jako v roce 1993. Úplně bizár. No. Ne, že by to byl průser, to jako ono to furt nějak žije, ale je to přece mrtvý. To jako nemůžeš ztratit 30 let růstu v báječném 21. století, kdy máme skvělý technologie a jsi v Japonsku, ty lidi makají jak šrouby, že jo, mají prostě, vidíš ty fotky, že jo, z internetu, jak lidi usínají v tramvajích, ty máš jako ty nejvíc pracující lidi, máš skvělý technologie, máš 21. století, svobodný obchod, všechno a nic. A nic se nestane. To je přesně ta zombie. Jako ono to žije, není to mrtvý zjevně, ale nežije to. Tak já jsem mal trochu jinou definici zombie, toto už je úplný zombie. Já za zombie firmu považujem vlastně firmu, ktorá žije vlastne len vďaka úverom, ešte možno zvláda splácať úroky, ale je vlastne v reálnej strate. Čiže ty už to máš ako o krok ďalej, že už vlastne ani nedokáže financovať ten svoj dlh. Čiže ja som, keď som hovoril, že som mal zombie firmu, tak som mal ten takého ešte predzombíka, teda ešte nebol úplne zombifikovaný. Ale to mne to prišlo úplne zvláštne, že ja podnikám, robím, mám pocit, že všetko funguje, všetci dostávajú výplatu, proste konto korent fičí, nejaký vankúš cashflow mám, úroky sú nízke, takže pohodička. Ale vlastne, keď si to zrátam, tak ja vlastne nič nevytváram. Že ten ako reálny výsledok, aj napriek tomu, že platím dane zo zisku, tak som vlastne, tak tá inflácia mi ten zisk celý zožrala a ja vlastne prerábam peniaze a ešte z toho platím dane a úroky. Hej, že to mi prišlo ako úplná halus. No a keď vlastne to som hovoril, som predpokladal, že teda máš túto definíciu, tak v takom prípade by vlastne to zdvihnutie úrokov takúto firmu dostalo do toho módu, o ktorom si ty tvrdilo, že je teda zombie ekonomika. Že vtedy už mám fakt problém. Jasně, tak to máš i v té jako mý definici, ono je víc jako taky v literatuře, ale to máš, ono se to i plus minus dá měřit a je vidět, že prostě samozřejmě v období nižších úrokových sazeb jako ten podíl zombie firm postupně roste, takže to je něco, co vidíme a teď je jako otázka, jak dlouho jsi schopný to táhnout. Když ty sazby zvedneš nahoru a necháš to tam rok, tak ti ty firmy ještě nutně popadat nemusí. Oni mají nasmluvaný úvěry z minula a něco prostě sebou táhnou a tam prostě něco prodáš, koupíš, jsi to schopný zalepit. A kdyby ty úrokové sazby měly zůstat vysoký díl, tak já si nejsem úplně jistý, jestli by to bylo něco, co bychom dokázali přežít ve zdraví. Protože všichni doufají, že to teď jako rychle zvedneme, vyřešíme to bez nějakého většího narůstu nezaměstnanosti, ta ekonomika si sedne, budeme mít nějaký ten krásný soft landing, což už nedáme dneska, už jsme se do nějakých recesí malých dostali technických, tak jako lehce prostě spadneme na tu zem, ale v zásadě se nic moc nestane. Všechny ty modely to krásně ukazují, všechno vypadá úplně růžový a pak budeme už jako navždy v těch modelech žít v nějaký 4% nezaměstnanosti a 2% inflaci a všechno bude v pohodě. Já ti úplně nevím. Vždycky, když jsme měli takhle nízkou nezaměstnanost a začali jsme ji řešit tím, že jsme aspoň trošičku začali zvedat úrokové sazby, tak vždycky přišla recese, ale taková ta, kterou pamatuju ekonomické učebnice. Aspoň ve Spojených státech. Mám prostě od války bylo nějakých 13 velkých ekonomických recesí a vždycky, když jsme měli tu nezaměstnanost pod, já nevím, 5, ale často klidně i níž procenty,
a začali jsme to trošku, jenom trošku člověku vyladíme, malinko si to jako, malinko zvedeme nezaměstnanost a ono si to sedne na ten softlany. To nikdy nevyšlo. Jiné slovy, dneska to může možná být, co já vím, možná jako to nepopadá, zombie firmy to dají, ale s takovýmhle jako track recordem, nevím, jestli bych úplně věřil centrální bance, která mi říká, už tentokrát je to jinak, my už to teď to máme naučený, teď to zvládneme. A ve chvíli, kdy vidíš ten track record, že se to nepovedlo ani jednou, tak to mi potom připadá jako hodně, hodně naivní tomu věřit. Já doufám, že se to stane, já nechci, aby lidi přicházeli o práci, já chci, aby to bylo v pohodě, ale teď nám to ukazuje, jak ten systém je křehký. Aha. Tak ľudia prišli o prácu aj počas pandémie celkom aspoň teda krátkodobo. A zase je tu tá otázka teda, že či by sme to teda mali zachraňovať. A ja mám na to taký pohľad, že ľudia sa často pozerajú na to, že OK, tak ľudia majú prácu, vlastne ako kolíčka sa točia ekonomické a všetko nejakým spôsobom funguje. Moja otázka je, že keby tí ľudia nerobili pre tieto zombie firmy, a zase som seba kritický, ako vlastnil som také firmy a nejaké možno ešte aj vlastním, tak vlastne tie vzácne zdroje by sa mohli venovať niečomu produktívnemu, pretože ak tá firma nevytvára reálny zisk a vlastne žije na nejakom rolovaní úverov a dokonca ešte ani nezvláda platiť úroky, tak to nie je podľa mňa zadarmo. Že to je to vlastne ako spoločnosť prichádzame o ako vyprodukovanú hodnotu, ktorá zvyšuje naše reálne bohatstvo. My by sme proste mohli mať viac jedla, krajšie bývanie vlastne. A len preto, že vlastne chceme to z nejakého dôvodu ťahať a proste nechceme tie firmy zavrieť, lebo jednak akože podnikateľské ego, že preboha, však akože nejako to dávam, však už 10 rokov to nejako ako, tlačím pred sebou to auto a proste ešte stále ide, tak ako prečo by som to nezavrel. A potom samozrejme politici kľúčové číselko nezamestnanosť, tak ako si vravel. Ale moja otázka je, že dobre, dajme tomu, že počas pandémie OK, ako bola špeciálna situácia, možno bolo dobré ako rovno neposlať všetkých aj na pracák a ešte ako OK, o tomto som, ale toto je proste nejaký dlhodobý problém a vlastne nemám pocit, že by sa niekto bavil o tom, že poďme to vyčistiť, že proste nech tí ľudia pre Boha začnú robiť niečo, čo reálne vytvára nejakú hodnotu pre spoločnosť. Čo myslíš? To je tragédie. Když se podíváš na ty počty, tak jako v České republice skoro nikdo nemaká. Jo. Prostě tak hrozný. A my žijeme v bublině, takže jako žijeme s lidmi, kteří jako něco dělají, jako pracuješ v soukromém sektoru a ty podnikáš, prostě děláš věci, který smysl dávají a obklopuješ se lidmi, který taky. Ale jako v České republice, já myslím, že na Slovensku to bude podobný, je prostě víc lidí neplatí, než platí zdravotní pojištění. Mám jako víc těch státních pojištěnců, než těch lidí, kteří si jako vydělávají a platí to s tím, že něco dělají. A z těch lidí ještě jako velká část, která dělá právě jako zombie věci, které moc nedávají žádný smysl. Reálně to jako mašina, která šlape neuvěřitelným způsobem, což jako klobouk dolů, tak dokáže jako utáhnout i to na ten celý náklad. Já jsem když byl na nějaké konferenci, kde byl náš bývalý prezident Václav Klaus, který tam prostě se na to ptali právě, jestli jako jestli ten kapitalismus není už jako špatný, když se jako podíváte na to, že už mu to moc teda nešlape, moc to nejde, jak to bývalo dřív. A on říká, jako, to je taková herka, že vy jste na ní naložili takový náklad, že úplně fascinující, že dokáže ještě takhle šlapat. Všichni jsme čekali, že už dávno zdechne pod tíhou toho nákladu a ona ještě dokáže jako dělat takovýhle zázrak. A vlastně to připodobnění mi připadá, která se mi vyrolo do hlavy, mi připadá dost správný, že to je prostě tak efektivní systém, že ten jako tržní kapitalismus, tak jak ho mám rád, je prostě tak efektivní, že i z toho mála produktivních lidí jsi schopný jako uživit prostě tohle ten náklad zombíků a lidí, kteří jako ne vlastní vinou, prostě třeba jenom tím, že jsou starý, tak jako nemůžou pracovat. A tak prostě nějaký, že máš 2,5 milionu důchodců, děti, vězně, politiky, prostě jako to máš milion lidí, co jsou placení v eráru u nás. Masky, prostě strašně moc lidí.
A já jsem ti neodpověděl na tu otázku, já jsem se teďka tady zasněl nad tím nad tou kárkou, ale ten náklad tam je a ten náklad je právě v té zombifikaci, že ono to není viditelný náklad a to je strašně těžký potom vysvětlovat těm voličům a jako veřejnosti, která by teoreticky s tím dokázala něco udělat, pokud by to chtěli měnit tuhle cestou. Pak jsou lidi, kteří se vypnou mimo systém, to je jiná debata. Ale těm nevysvětlíš, tím vysvětlíš to, co je reálně vidět. Že jo? To znamená, že teď někdo přišel o práci, anebo teď někdo práci má, to je prostě jasně viditelný. A když někomu řekneš, že kdybychom to bývali byli dělali lépe, tak by se bývalo bylo mělo Japonsko lépe, tak to, jako co, okolik, proč, jak to víš. A to hypotický, co by kdyby, se prostě nedá ukázat. A ten náklad je přitom obrovský. Ty když letos nevyrosteš o 3 nebo 2%, ať se to jakkoliv měříte úplně jednou s nějakým takovým house numerem, tak tam ten rozdíl toho, vlastně, jestli tam přidáš jako 50% toho růstu navíc nebo ne, tak se ti propíše do celé budoucnosti planety Země až jako do konce. Takže prostě někde v minulosti někdo udělal nějaký jako malý krok. My už dneska ten compound, ten složený úrok děláme nad ním, že jo? Takže jakýkoliv tenhle ten náklad toho, že prostě 30 let si nerost, tak tím pochuzuješ jako své pravnoučata někdy v budoucnosti jako o strašně moc. A my to známe z investic, těmo jsme začali, známe to prostě z úroků, že prostě, když jsi si na začátku tam někde dal 50 korun, tak prostě za 50 let ti tam ta 50 koruna dělá parádní peníze. Jestli tam byla nebo nebyla, ti tehdy připadalo malicherný, ale to je strašný. Ztratit v tomhle století 30 let jako obrovský náklad, ale je to náklad toho, co by bylo kdyby, a to prostě hod, podle mě jako se musíme smířit s tím, že to nikomu moc nevysvětlíš. No jasné, tak ono aj ten rast cien vlastně je daný, vlastně nevidíme pri ňom to, že vlastně nám zvyšujú technológie produktivitu, hej, že ono to nie je len, že sa tlačia peniaze, že podľa mňa ceny by mali klesať, lebo máme stále nové technológie, proste vyrobiť dnes, vypestovať paradajku, rajčinu je výrazne jednoduchšie ako pred 100 rokmi, lebo máš proste všetko od hnojív, pesticídov, traktorov až po proste všetko, všetky technológie, pomaly dróny. A to ti vlastne reálne má znižovať ceny, hej, že vlastne ako my by sme mali všetko mať podľa mňa lacnejšie. Máme viac ľudí, čiže ľudia nie sú až tak vzácne stroje, samozrejme sú aj náklady, ale tak sú produktívni a toto je tiež niečo také, o čom môžeš rozprávať, ale vlastne nikto si to nevie predstaviť. Vrátane tých ľudí, čo to hovoria, vrátane mňa, ja neviem, ako by vyzeral svet, keby nemal tieto efekty inflačné, ale vlastne myslím si, predpokladám, že vďaka tomu exponenciálnemu narastu produktivity by vlastne ceny mali klesať. Ešte by som sa vrátil k investíciám. Ja teda sa neviem prečo proste so mnou majú ľudia sa často potrebu rozprávať o investíciách a rozprávať mi, ako na niečom zarobili a ja si vždy vypočujem, ako kývem, ale ja proste nie som investor, ale vlastne skoro vždy, keď mi ako povedie nejaký príbeh, či už teda investovali do bitcoinov, shitcoinov, akcií, čohokoľvek, to je v zásade jedno, a tak sa ich vždy opýtam, že OK, a čo keby nastala nejaká čierna labuť, hej, že čo keby, ja neviem, akciový trh padol o 50%, hej, a ty máš kúpený nejaký akciový index a tak ďalej. A mám taký pocit, že a som teda dosť ovplyvnený v tomto Talebom, že väčšina ľudí podľa mňa veľmi zásadne podceňuje to downside riziko. A to je prvá vec. A druhá vec je, že samozrejme sa spoliehajú na nejaké bailouty, aj keď myslím si, že nejaký bežný investor nie je too big to fail. Takže moja otázka je, že na teba, že keď všetci gamblia ako v kasíne a nastane takáto udalosť, ktorá skôr či neskôr nastane, otázka je kedy, lebo sme v prostredí fat tailov a proste tie finančné trhy tak fungujú, a tak vlastne čo,
čo sa stane, hej? Že či tam už je znova tá otázka, že či je morálne ich bailoutovať a tak ďalej, ale že či si podľa teba tí ľudia, že či vôbec rozmýšľajú nad tým, že tam je nejaký ten tail a že to môže spadnúť, že tam môže byť taký ten moriak, ktorého vykrmujeme a potom na dni vďaky zdania skončí na stole ako večera. A, takže či my nie sme tie moriaky, neviem, či máš k tomuto niečo zaujímavé, alebo ako to vnímaš? Ale vnímam, a to teďka vnímam nejvíc asi u toho, že dostávám často nějaké otázky ohledně tady toho jako makra spojeného s investováním, a tam prostě jako velice častá otázka teďka v poslední době je jako, dobře, když je ti 20, až se bavím se svýma studentama, je 20 a chtějí jako řešit investování, když nebudete úplně mimo a jako trošku si to diverzifikujete, pojedete postupně, nějak se to naučíte, uděláte si nějaký tempo, tak prostě to je no-brainer prostě něco takového dělat a tam i kdyby ti to potom jako spadlo o 50%, tak když nevychytáš úplně jako největší smůlu života, jestli ti to stane jako den předtím, než to chceš vybrat na důchod, tak seš relativně v pohodě a jako z historie zase nemá smysl číst budoucnost, ale něco ti trošku říká o tom, že jako 50-letý období ten investiční horizont je dlouhý. Ale co máš dělat, když je ti jako 65, vidíš tu inflaci, která ti užere jako za 2 roky čtvrtinu tvojich příjmů, co jsi našetřil v minulých, který jsi našetřil na nějaké úspory. A teď se tomu chceš bránit. A teď co se ti stane? Tak jako je ti 65 a jdi do nějakého rizika, že si to trošku můžeš ochránit, třeba jako něco udělá 2-4%, takže trošku si změrníš tu bolest, a nebo taky ne, nebo ti taky spadne o 10, nebo tam může přijít nějaký takhle průsr, který už se potom jako nevyhrabeš. To se ti úplně nechce. Navíc ti to přijde strašně málo, protože když je inflace 18%, tak si říkáš, no a tak dobrý, to mě nějaký 4% na akcích mě nevytrhnou, já potřebuji aspoň 18. Takže tě hned seberu do nějakého skemu, protože tam ti to nabídnou, že jo? Nikdo soudně ti to moc nenabídne, ale jako skemy ti slíbí 20, v pohodě, tady máte prostě náš korporátní dluhopis, který prostě, ale takový ti, co vypadá jako dobře, jo? Takový tak to, tady máte korporátní dluhopis, máme novou firmu, skvělý, tady jako budeme růst, všechno dobrý, máme tady logo ČLB někde na stránkách a neslibujeme zázraky, my slibujeme 20%, ale si říkáš 20% inflace, 20, tak aspoň jako tak. A těle těch jako věcí se vyrojilo strašně moc, takže to je jako další jako problém té inflace, nejenom, že ti přijde o ty peníze, ale jako spoustu lidí natáhlo do skému. Jak mu přišel covid, ale teď přišlo prostě jako, přišlo vysoký ceny, tak hned prostě jako do toho naběhlo strašně moc podvodníků. Se to aspoň nedá měřit, ale jako mám takový pocit, je to téma, který se rád věnuju, prostě nejsou na to asi čísla, ale prostě se to znásobilo, že toho lidi využívají a zneužívají ty špatné situace. A zneužívají toho, že lidi jsou k tomu prostě nucený a začínají prostě poslouchat investiční podcasty, do toho je dneska mraky a je to populární, jo, to dřív. Píšou se o tom knížky a jsou konference a všechno o investování. Že jako ty lidi k tomu bude donucený, částečně asi dobře, že nad tím začali přemýšlet. Ale jenom to ukazuje prostě tu touhu potom překonat nebo zmírnit ty náklady inflace a k tomu se potom přidávají ty skemy. Takže jako speciálně u těch starších lidí, tam si myslím, že je to nevyřešitelná otázka. Já prostě nemám dobrou odpověď. Nemám žádnou dobrou odpověď, já se můžeme bavit filozoficky o tom, že můžeme se bavit o tom, že celý systém by měl být jinak, ale jako teď už v něm žijeme, ten člověk v něm je, za 5 let se těší na důchod a teď jako řeší, co tě s těma penězma dělat na 5 let. A ty v podstatě nemáš asi lepší odpověď, než najděte si nějaký spořící účet v bance, která vám aspoň neskrachuje a dneska začíná být taky jako sranda a budete mít aspoň jako místo 0, 5% u nás nebo kolik a dejte si to třeba do více bank, jestli máte jako strach a aspoň jako trošku máte níž a jestli vám zbudou nějaký peníze, tak si kupte flašku vína a oplakejte to, že jste prostě přišli inflací o tolik peněz. A protože to není řešitelný. A pro mladého člověka, podle mě, i kdyby si měl jako během toho života pár těch černých labutí, tak to vysedíš. Prostě za 50 let musíš podle mě vysedit úplně všechno. Mm-hmm. Super, super. To je velmi zajímavý pohled. Vysedět to je, lebo já mám pocit, že ty ľudia prostě gamblují. Fakt jako, že keď mi někdo vysvětluje, tak je to něco, že ty, že máš prostě upside 5% a downside máš 80%
A navyše to ani nevieš, hej, navyše si myslíš, že to je ako v pohode, že to, že sa ti ako nič nemôže stať. Tak pre mňa je to, že ja sa cítim síce, že dobre, tak ako investujem do Bitcoinu, hej, alebo teda kupujem si Bitcoin, tak to zase som pre tú druhú stranu ako úplne šialený gambler, ale mne vlastne to príde z tohto pohľadu ešte konzervatívnejšie, ako mať upside 5% a downside 80%. Takže, ale chápem... Když si budeš kupovat S&P 500, tak prostě to jako nebudeš mít ten upside, jako má Bitcoin, takže tu tvoji logiku chápu. Na druhou stranu zase z minulosti to asi nemůžeš nutně číst, a když se prostě podíváš na jako roky a jako nějaké rozdělení, tak tam prostě máš nějaké jako normální rozdělení, kde byly roky, které byly úplně šílený plusy a roky, které byly úplně šílený minusy. A ono to není úplně normální rozdělení, teď jsem byl poučený někým, ve škole jsem to ukazoval, říkal, že to není, že to je nějaký to jako študákovo rozdělení, ale vypadá to prostě jako má standardní normální rozdělení, a jasně, že ten jako long tail budeš mít potom, jako můžeš mít v teorii jako lepší do plusu, ale v praxi se ti nestane, že by ti S&P 500 vyletělo o 90%, ale že by mohlo jako spadnout o hodně, to se asi jako může stát. No. Tam jde spíš o to, že to podkladový aktivum, vlastně to, na co ty sázíš, je, že budou tady firmy, které budou schopné generovat nějaký zisk, že budou schopné generovat nějaký cash, a prostě od těch dividend se to jako odvíjí. Když tohle to si odmyslíš a nulový úroky nás hnali do jako brutálně vysokých PE ratios, kde jako dividendy nehrály žádnou roli, hlavně prostě kup Teslu dole, prodej nahoře, budeš bohatý, tak to bylo prostě čirý gamble. A to ti dělají ty nulový úrokový sazby. Když ty sazby jdou nahoru a ty firmy začínají tlačit na ziskovo, začínají jako tu propouštět a tukatovat náklady na marketing, a tady prostě jako, já nevím, čekám, kdy Facebook prostě vypne jako metaverse, ne, dobrý, tak v nulových sazbách to dávalo smysl, ale teď už to úplně smysl nedává, tak my to třeba odložíme na chvíli. Tak jako když začneš racionalizovat a prostě začneš tlačit na ten zisk, tak výsledkem pro toho investora jsou nějaký dividendy a jako normalizace nějakých těch P-ratios, tam mi to dává smysl, jako akcie v tomhletom světě mi potom přijdou, pokud jdeš fakt jako po tom zisku, pokud chceš sázet na kapitalismus, tak za mě dobrý. Pokud to chceš koupit a prodat dráž, a dividenda tě moc nezajímá, což dneska lidi dělají, protože dneska ty lidi to nakupují na různých jako derivátech, kde ani jako nemají ty dividendy, že to jako nechávají někomu a tak to fakt nechápu. Nechápu jako absolutně, jako jak může někdo spát klidně a s dobrým svědomím, když nakupuje jako státní dluhopisy. To je pro mě úplný no-go, protože to je ještě úplně jako morálně zvrácený instrument, který jako vytahuje peníze z chudých lidí na daních a pak je dává těm lidem, kteří mají dostatek z volných prostředků na to, aby nakupovali dluhopisy. To je jako čistý transfer od chudých bohatým, ale jako ještě tím podporuješ zadlužování stát. Ano, a ještě si za to koupí nějaké zbraně alebo něco podobné, no. Takže to, alebo policajta. Takže to je jasné. A jako krypto mi přijde super, protože tam jdeš jako mimo ten systém, takže to mi přijde fajn. Já mám rád jako trošku nějakého zlata, i když to není úplně investice, tak spekuluješ. Přijde mi to jako pojistka proti zombie apokalypse, fajn. A tím to hasne. Ale že jako toho gamblingu já osobně jako taky moc nemám. No. Chtě nechtě se budeš účastnit vždycky, když ty sas budou na nule. Teď se to zaplať pámu trošku spravilo. Prostě si vybíráš ty firmy, které jsou ziskové, tak já nevím, jestli bych to tolik označoval za gambling. Ty, když to popsal, tak to znělo, že koukáš fakt jako na cenu toho papíru, což je důležitý, ale ten příjem z toho kapitalismu, ta ziskovost, to mi přijde možná ještě zajímavější. Je to ja s akciami mám ešte jeden problém, a to je ten, že sú zapísané zo srandy, hovorím, že na štátnom blockchaine, že to je niečo, čo mi ide veľmi ľahko zhabať, a je to ako niečo, čo ako myslím si, že to vlastním, ale v skutočnosti tú akciu má niekde nejaký broker v trezore, ten to predá nejakému dealerovi a vlastne ako na konci dňa som ja. A je tam kopec vecí cestou, ktoré sa môžu nepodariť a vlastne prídem o ten majetok nie vlastnou vinou. Hej, že kupovať si americké akcie, keď ako nemám s Amerikou nič, mne osobne tam príde taká tá neistota, že ako Bitcoin viem, že ho vlastním, lebo mám privátne kľúče v trezore,
A pri týmto, ja toto volám všetko fiatový svet, aj keď teda akcie firmy, ktorá má továrne, budovy a niečo vyrába, má produkty, je samozrejme úplne niečo iné, ako keď si niekto vydá štátny dlhopis, hej, že to nedá sa to porovnať. Ale vlastne s ohľadom na tú suverenitu, že či to je fakt moje, tak pre mňa akože akcie sú dosť rizikové, aj keď chápem, že produkujú a vyplácajú nejaké výnosy. Dobre, ešte na záver v zásade mám už len dve témy, z toho jedna bude krátka, ale poďme sa pobaviť o Bitcoine. Ty si napísal prvú českú knihu o Bitcoine, som sa dočítal niekde. Druhou, první bol Karel Fellner, ale on to viedal ako e-book, takže... Aha, takže ako vyrobenú z celulózy, z atomov, takú akože naozaj snu si vydal ty. No a ja som videl tvoju super prednášku, že v čom si sa mýlil v Bitcoine a v čom si mal pravdu, že si vyhrabal nejakú takú staršiu prednášku, ktorú si alebo vlastne staršie prednášky, myslím, že ich bolo viac. Tak to sa mi páči sa mi, že si jeden z mála pamätníkov, s ktorými sa môžem o tom porozprávať. Tak na začiatok sa ťa chcem opýtať, že čo si podľa teba ako najlepšie predvídal, že sa stane, že si to čakal a v čom si sa naopak brutálne mýlil, čo sa týka Bitcoinu? No, ono se tam přidávaly nějaký věci, jo, protože ta debata se vyvíjela, takže to bylo relativně zajímavý sledovat, proto jsem tam přidal i nějaký další přednášky, já jsem to opřel o přednášku ze 2013 a potom jsem tam přidal ještě jednu ze 2014 a 2015, myslím, že jsem se koukal na to, co tam v těch přednáškách přibylo, co byly ty nový témata. A to jako to úplně nejbrutálnější, co na začátku člověk jako si říkal, wow, to je skvělý, je to super levný a super rychlý. A pak jsme dostali jako facku ve chvíli, kdy se začaly plnit bloky a říkali si, ježiš, tak to není úplně levný a rychlý. Mm-hmm. A jako na podzim 2017 jsme jako všichni krváceli, říkali si, co to kurně je. A hledali jsme nějaké řešení. A, takže to byla věc, o které jsme byli jako přesvědčení, že podívejte se, na druhou stranu planety a zadarmo prakticky. Jo. Zadarmo. Mm-hmm. Nebo i zadarmo, že jo, že ten hráč to poslal a fakt on to někdo vytěžil i zadarmo, protože to bylo nadšenců, co to dala do bloku klidně i zadarmo. Takže v tom jako jsem se nepochybně mýlil hodně. Mýlil jsem se i v tom, jak rychle přijde nějaká revoluce, protože znáš to dobře, známe to my všichni, kteří to pohltilo, že jak si to prostě vyzkoušíš, tak ta rabbit hole je jako obrovská, že to do toho spadne, že říkáš si, wow, to prostě není možný. Takhle si to vyzkouší každý, tak jako za dva roky tady máme tu hyperbitcoinizaci. To jsem se zmýlil hodně, protože to prostě takhle jednoduchý není a zjistil jsem, že se to dotklo jako nějaký části ajťáků a nějaký části jako ekonomů, ještě těch alternativních, zaměřených. Ale většinová populace s tím nechtěla mít nic jiného společného, než se svejst na nějaký vlně, když to šlo nahoru. Uh-huh. Takže to byla taky velká mýlka, dneska už si to nemyslím. Ale potom to co třeba jako jsme od začátku v té mý bublině lidí, kolem kterých jsem se točil, my jsme ty první přednášky měli s Markem Palatinem, se Slašem a prostě když máš vedle sebe takového člověka, tak je těžký se v některých věcech mýlit. Protože je hned opraví, nebo to jako nasáváš vodně a my jsme jezdili autem prostě po republice a celý to prokecali vždycky samozřejmě o Bitcoinu, takže že v té jeho škole mě třeba jako nikdy nenapadlo jako sázet na nějaký shitcoiny a vůbec. Já jsem historicky měl prostě kousek Monera a jako obhajitelně, když byly vysoké poplatky v tom 2017, tak jsme všichni chodili do Polis a platili Litecoinama, nějaké Litecoiny. A úplně hloupě jsem si vsadil na Zcash kdysi, protože jsem si říkal, že to je jako fajn a jsem se splet. Ale tím to haslo. Jako, nepotřebuješ nic jiného. Nikdy. Já jsem nikdy neměl jako vůbec nic. Jako, já jako stablecoin, jako kousek etera, nic. A vlastně mi to přijde zvláštní, že se mi to takhle vyhlo, ale jak jsem říkal, když vyrůstáš vedle takových lidí, tak prostě v té komunitě tady u nás k tomu jako shitcoinerství nikdy moc nedošlo. No. No, to je veľmi zaujímavé. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Ja som teda tiež, ja pamätám si zrovna to, čo si hovoril, že sa v Poli začalo platiť Litecoinami a ja som ste prevracal očami, že aký Litecoin pre Boha, že to je ako, že
proste oni hovorili, že to je neviem čo, a keď je Bitcoin zlato, tak toto je striebro a takéto. Na to mi ale hovorili, že dobre, ale ako tu potrebujeme prijať platbu za kávu a nemôžu za ňu zaplatiť 40 eur, hej. Čiže potom samozrejme... A ja som napríklad prekvapený, že sa ten Litecoin tak udržal, že sa vlastne aj v Police, aj vlastne Confirmo to používalo na platby, čiže Valze sa tým dá platiť a tak. Tak ja príjmam aj u mňa v e-shope Litecoiny a normálne tým stále ľudia platia. Ešte teraz, keď máme Lightning, dá sa platiť aj Monerom a neviem čím. A stále tým ľudia platia, ja to samozrejme všetko dumpujem, teda dúfam, že teraz nenasadím nejakého fanúšika Litecoinu, ale mne v momente, ako príde Litecoin, tak ho okamžite swapujem. To by im asi nevadilo, ne? Tak to je přesně, jako to jsou ty lidi, kteří ti tvrdí, že máme mít víc peněz, protože některý se hodí víc na spoření a některý prostě dumpuješ a točíš. A si to úplně nemyslím, ale jako jsou lidi jako Kuba Jedlinský, který zatím má jako velkou teorii a profesoři anglický, který o tom vypráví, že by to tak mohlo být. A pokud tomu věříš, tak to neděláš špatně, no. Jasné. Ja teda dodám, že nie som nejaký super hardcore Bitcoin maximalista, mám rád Monero, lebo má nejaké hodnoty, ktoré mám. Vravel som, že shortujem fiat cez stablecoinové požičky, ktoré ale hneď predám, takže nemám vlastne žiadne stablecoiny, mám v nich len dlh, takže robím takéto veci, ale vlastne keď sa ma niekto opýta, že aké krypto si má kúpiť, tak mu poviem, že Bitcoin, že ani nerozmýšľa, že proste v top 57 bude nový Bitcoin, hej, že to je proste úplne nonsense, lebo áno, môže byť, ale je 99% pravdepodobnosť, že to pôjde na nulu, takže vlastne ty si o tom prednášal, napísal si o tom knihu, alebo teda knihy už dnes a mňa by zaujímalo, že či vnímaš to, že Bitcoiny začínajú používať aj podnikatelia, alebo ako určite vnímame to, že si to dal, ja neviem, MicroStrategy, Tesla a takéto ako korporácie do majetku, ako nejaký asset práve teda v rámci toho gamblingu. Máme dokonca nejaké štáty, ktoré to používajú, ale mám pocit, že v našom priestore sa viac hovorí o tom, že príjmam Bitcoin, hej, spomínaná Alza, hej, tá brána im to pravdepodobne rovno dumpne za fiat, ale nie je to, že by ako firmy nejako interne používali Bitcoin, napríklad tak ako Polis. Hej, Polis, všetky, s ktorými som prišiel do styku v Prahe, v Bratislave, aj v Košiciach momentálne, a tak oni ako používali normálne ako vnútri v rámci svojej ekonomiky ten Bitcoin. A ja sa rozprávam s nejakými podnikateľmi, ktorí to robia. Teraz som napríklad mal stretnutie s chlapíkom, ktorý podniká so saunami a vlastne celé jeho podnikanie je možné vďaka tomu, že investoval do Bitcoinu a má ten kapitál. Hej. Čiže takéto použitie, takéto príbehy sú, ale že také nejaké, že na čo by si napríklad ty použil Bitcoin v podnikaní, okrem sexu, drog a to je teda názov tvojej knižky, nie že by som ťa obviňoval. Sex a drogy a Bitcoin nie sú špatné veci, ne? Jasné. Máš pravdu. Ja s tým trošku bojuju, pretože ja bych měl rád nějakou pozitivní odpověď, ale ona vlastně, ta odpověď je taková, že to jako není všeobecně užívaný prostředek směny, tak jak si to definují ekonomické učebnice. Aha. Akorát já si myslím, že se jedna věc mění oproti těm učebnicím napsaných v 50. letech a to je to, že dneska území nemusí být jenom to fyzické na zemi namalovaný nějakýma čárama, ale může být klidně jako globální komunita podivných lidí, který co můžou, tak setlují v Bitcoinu. A ty v té komunitě seš, já v té komunitě jsem a jako funguje to bez problému. Jako já jako ve své bublině je Bitcoin všeobecně používaný prostředek směny. A potom, když z ní vypadneš z té bubliny, no, tak prostě není jako na nějakém území. Prostě tak si tady nedojdeš do kramu, protože to tady prostě firmy nepoužívají. Ale to, že se tady vytvořila už tato jako podivná komunita, mi připadá sympatický a hold.
to dneska budeme muset hledat jinde. No? Že to, co, jako já nejsem úplně tak jako vizionář, jako seš ty, a nehledím moc do budoucnosti, protože to jako neumím, ale jedna z věcí, která je pro mě jako neoddiskutovatelná, je, že díky internetu ty vidíš ten vznik skupin, který jsou různě po planetě a mají nejenom, že mají jiný peníze třeba, tak si prostě setlují Bitcoin, což je poměrně výjimečný, jinak ty skupiny jako všechny ostatní si setlují prostě ve svých lokálních měnách a o to převádějí na dolary, ale pak máš ty komunity, který mají svůj vlastní jazyk. Dneska, když budeš gamer, tak tvůj jazyk, kterýmu nebude rozumět nikdo jiný, už budeš nějaká jako memečková komunita, který si dělají nějaký podivné věci, tak ty lidi jsou po celé planetě a mají svůj jazyk, kterýmu prostě outsider nerozumí vůbec. Mají vlastní pravidla. Když jsi dneska uživatelem Facebooku, tak ty plníš jako pravidla, které jsou často přísnější než nějaký pravidla, který má ten daný stát, v kterém působíš, ohledně nahoty, ohledně používání sprostých slov, ohledně toho, jestli jako v této zemi je legální říkat něco jako o komunismu, nacismu, v této není. A na Facebooku v celosvětově máš pravidla, který komunita uživatelů Facebooku, protože někdo na internetu, tak jako používá, a pak když vypadne do těch hranic na zemi, tak se musí řídit jinýma. Takže tohle to vidíme už teďka a ty peníze tam vidíme málo, ale vidíme. Jako my dva, kdybychom teďka si po tomhle zavolali a ty si řekl, hej, to bylo fakt dobrý, já myslím, že se to lidem bude líbit, tak já ti prostě za to pošlu nějaký peníze, tak já řekl, dík, ale neřeknu ti o koruny, že jo. No, a přijde to strašně přirozený a ta komunita malá není. Je mnohem větší, než bychom si možná mysleli v roce 2011, je asi menší, než jsem si myslel v roce 2013 na nějaký ty první přednášce, kdy jsem říkal, to bude jízda, to bude jako obrovský. Ale vlastně při tom zpětném pohledu si myslím, že to hodně lidí musí překvapovat, jak velký to je, když do TV komunity pohlídnou. A mně se vlastně páčí právě to, že to otvára možno prístup do tejto komunity, tieto trhy, hej, že ja neviem, bol som, objednal som si, teda moja Janka objednala firmu na tepovanie gaučov, lebo už sme potrebovali vytepovať gauč. Typek ma zbadal, povedal, že videl nejaký môj podcast a že či mu môžem zaplatiť Lightningom. Že jasné, no problém. Nemal ani peňaženku, nič. Som normálne som sedol, rozbehal som mu to. Myslíš si, že ešte niekedy zavolám nejakú inú tepovaciu firmu? Nikdy, hej? Akože to je proste, pre mňa je toto taká skúsenosť, že nielen, že nezavolám inú firmu, ale vlastne všetkým kamarátom poviem, že keď si chcú vytepovať gauč alebo čokoľvek, tak tu je kontakt a toto je ten človek. A vlastne ja si myslím, že ten Bitcoin je do veľkej miery sociálna sieť, že vlastne sa stretávaš s tými bitcoinermi, to isté, keď, ja neviem, idem do Paraguaja a tam sa stretnem s lokálnymi bitcoinermi, čo sú teda väčšinou Češi a Slováci, tak a s nimi interagujem, hej, s nimi zistím, že OK, tak ty, neviem čo, vyrábaš med, ty, neviem, mi vieš pomôcť s prekladom do španielčiny, čokoľvek, tak vlastne interaguješ už v rámci tejto uzavretej sociálnej siete a toto je podľa mňa využitie v podnikaní dosť brutálne, hej? Že to ti otvára také možnosti, ktorým by si sa inak nedostal. Takže to je napríklad jeden use case, ktorý teda mám. Máš naprostou pravdu. A jak tomu potom řeknu ještě jedno ale chtěl jsem říct svůj vlastní zkušenost, podobně jako ty, rád cestuju a vlastně procestoval jsem s manželkou půlku světa a byli jsme i v zemí, které jsou, jak to říct, jako nejsou úplně nachloněný Bitcoinu, ale že máš jako Čínu, Irán, Kubu, byli jsme jako na ostrově svatého Tomáše, na rovníku v Africe a to jsou místa, kde všude se dá najít člověk, který něco s Bitcoinem dělá. Je pravda, že v tom ostrově svatého Tomáše to byla nějaká směnárna, byl prostě jako vexlák, ale tak budíš, tak aspoň jako něco, tak jsem jako vyměnil peníze tam lokální za Bitcoiny. Ale všude, ty prostě v těch jako nejdrsnějších režimech najdeš lidi, kteří se tím teda nemusí nutně chlubit někde na CoinMap, ale stačí trošku pogooglit a ty lidi prostě najdeš a pak už se jako může odkazovat jeden k druhému. Je to hezký, je to komunitní, funguje to, ale to ale, který jsem chtěl nakonec dodat, je, že já trošku vnitřně boju, nechci to nikomu samozřejmě zakazovat, ale trošku vnitřně boju s takovým tím
Pepatě, teďka další, že jakmile něco si koupíš za Bitcoin a když si necháš vytepovat gauč, koupíš to za Bitcoin, tak shortuješ Bitcoin, prostě nemůžeš. Nakupuješ tepování, shortuješ Bitcoin, musíš naopak, prostě utrácej, že jo, fiat a nechávej si Bitcoiny a stakuj saty. A já nevím, já mám tu filozofii obrácenou, roztáčej to, jako, jo. Já těž. Budu tu sociální síť, budu tu komunitu a myslím si, že vždycky jako si můžeš koupit víc Bitcoinů. Přesně tak. To, co bys si nechal předtím, nemusíš jít asi úplně na doraz. Ale zase, jak já chápu ten jeho argument. Jo, já chápu, že pokud tomu fakt jako bezmezně věříš, no, tak je divný, že to utratíš. Ale... Já jsem to u něho v podcaste hovoril, takže som mu na toto som presne reagoval, mal som o tom aj takú prednášku. A môj pohľad je, že v prvom rade, ako keď má fiat, ktorý by mal utrácať, tak má shitcoinový problém fiatový, hej, že kde sa mu vzal ten fiat v peňaženke, ktorý môže utrácať, hej, že to už akože on shortuje tento človek, teda nie Pepa konkrétne, ale ako takýto človek vlastne už predtým shortoval Bitcoin, lebo vôbec sa mu v ruke ocitol fiat a hneď ho nevymenil za Bitcoin. Ale to je akože to je fórik, ale taký skutočný dôvod, prečo to ja takto vnímam, mám od Ďura Karpiša, ktorý mi hovoril, myslím, že to bolo dokonca na otváračke Polis, kde hovoril, že sa mu strašne páči, že mali sme takú predotváračku Bratislavskej polis, kde bol blšák, normálne proste trhovisko, ľudia tam doniesli veci a krypto blšák proste predávali. No a Ďuro tam dal také nejaké intro, postavil sa a povedal, že veľmi rád vidí, ako si vymieňame digitálne podpísané ďakovné správy. No a on má taký pohľad, že jedna z funkcií peňazí je, že je to pamäť dobrých skutkov spoločnosti. A mne, ja keby som vedel, že ty máš rád Bitcoin, že ho oceňuješ a ja ti chcem poďakovať za niečo, čo si pre mňa urobil, tak ti proste nedám ten najhnusnejší fiat, o ktorom viem, že si ho vážiš menej ako Bitcoin. Hej? A mne to ako spravilo aj taký dosť switch v hlave, aj pri normálnom platení, že to platenie nie je nejaká taká zlá vec, je jasné, OK, ako prichádzam o peniaze, lebo ich niekomu dávam a tak ďalej, ale ja fakt oceňujem to, že niekto mne vyriešil nejaký problém, proste ten predavač na tom trhovisku je, má tie paradajky a ich chcem. A ja som rád, že mu zaplatím, lebo on to je proste človek, ktorý mne dá za tie peniaze paradajku. Paráda. Teď ešte ako technická, no? Vlastne, když nad tým takhle přemýšlím, a ešte som nad tým takhle nikdy nepřemýšlel, to je hezký, že z tý debaty vždycky něco vzejde novýho, tak vlastne on na druhé straně taky nedělá to nejhorší možný, on ti taky nedá tu nejschnělejší paradajku. Presne tak. A jako nepronajme ti nejstudenější pokoj, na kterým co nejvíc ušetří, protože tam bude nejmín topit. Ale chce ti dát ten nejlepší, tak ty z té škále věcí, které mám, můžeš zaplatit, jako to je hezky na tom obchodě, ne? Jakože vlastně máš pravdu, že on je vždycky to je barter, vždycky je to jako věc za věc, ty peníze jsou speciální věc, ale jestli to je věc za věc a on na té jedné straně ti chce dát to nejlepší, co má a za stejnou cenu tam má i horší věci, tak ty máš taky škálu věcí, které mají stejnou cenu a dáš mu tu lepší, tak... Presne, ako ty keď toho človeka potešíš, tak ty máš z toho tiež radosť, nie? Však vidíš, že aha, ty si mi dal Bitcoiny, paráda. Že to funguje na druhej strane, že to na tých obou stranách proste musíš dať to najlepší, co ho nejvíc poteší. Áno, to je zaujímavé, to ma nenapadlo inak, že to vlastne je na obi dvoch stranách, to je pekné. Ešte teda k tomu Bitcoinu, máme teraz nejakú takú, povedal by som, volatilnú, chaotickú situáciu, nie konkrétne s Bitcoinom, to už mám pocit, že je stablecoin pomalý, iba 20% na denná volatilita, to mi príde akože úplná nuda, ale svet teda je taký trošku chaotickejší, ako sme možno boli zvyknutí pred nejakými pár rokmi a veľa ľudí tvrdí, že Bitcoin nie je, že plní takú tú funkciu tej zlatej rezervy, čiže niečo ako zlato, že je to taká nejaká ochrana proti nejakému systemickému riziku a tak ďalej. A moja otázka ani nie, že či
to Bitcoin splňa alebo nie, to samozrejme na to môže zareagovať, ale keby si sa chcel ochrániť proti nejakému takémuto veľkému systemickému riziku, že naozaj, že proste padajú banky, alebo proste ukáže sa, že všetky tie zombie firmy sú naozaj zombie firmy a ich akcie zrazu nemajú hodnotu, alebo proste to, čo sa deje, čo nevieme predvídať, asi nikto z nás nevie povedať, čo sa reálne stane, ale sú nejaké rizika, ktoré nie sú konkrétne v nejakom odvetví, že teraz spadne táto alebo táto banka, alebo možno nevieme, či padnú prvé dlhopisy, aj keď si myslím, že áno. Ale sú tu také rizika, ktoré majú akože dopad na celý ten finančný systém. A keby si sa chcel proti tomuto ochrániť, tak čo by si si vybral? Zlato, Bitcoin, ale poteší ma možno aj zamyslenie nad niečím úplne iným, čo by nás nenapadlo. Tak já jsem o tom hodně přemýšlel, teď, že jo, na Slovensku to je ještě o dost bližší, tak když začala válka před rokem a kouskem, tak to víš, že jsme si tady jako sedli s manželkou a říkali jsme si, co by kdyby, a vlastně jsem si uvědomil, že to, co mi dělá klidný spaní, a vím, že kdybych neměl, tak bych to spaní měl v době, kdy vypukne válka kousek od hranic, horší, je, že mám nějaký bitcoiny, specificky na Ukrajině jsme to viděli, když lidi utekli z Ukrajiny sem s bitcoinama, tak je cajk, když utekli s hřivnama, tak měli smůlu. Takže to, jako, to není hypotéza, to ti fakt pomohlo utíkat z války, tak to je jako jedna věc. A kdyby to mělo být fakt peklo, tak jsem rád, že mám nějaký zlato, nějaký stříbro, takový to, že vím, že nás dostanu tím stříbrem, že to dám takhle tu a tam nějakému kamionákovi, aby nás ves někam na hranice nebo někam k vodě a pak dám někomu zlaťák za to, že mě vezme lodí na druhou stranu Atlantiku. Takže jako to mi taky dělá klidný spaní, že vím, že mám tak jako dost na to, aby jsem si stihnul na druhé straně planety najít práci a uživit rodinu, postarat se o děti. Tak to, jako to si myslím, že mi klidný spaní dalo taky. A potom ta další věc, a když už jako hledáš někde bokem, tak nejenom, že to není buď Bitcoin nebo zlato, ale nějaká hezká kombinace, ale potom to, co mi dělalo dobrých spaní, bylo, že jsem znal ty lidi na druhé straně planety. Jsem jako věděl okamžitě, komu bych zavolal, aby jsem jako dokázal nakrmit děti za tu dobu, až se tam dostanu, a nebyl jsem tam úplně sám, že to musí být hrozný. Kde tam najdeš práci, co tam budeš dělat? Jo? A když víš, že to jsou lidi, co se o tebe aspoň nějakým způsobem jako elementárním dokážou na chvíli postarat, šoupnout do těch struktur a pomoct ti, tak to mi dělalo možná ze všech těch tří věcí to spaní nejklidnější, ale potřebuješ se za nima dostat, takže jako nějaký peníze do začátku je dobrý mít v tom a v tom, ale ta investice do sociálního kapitálu, ta investice i do lidského kapitálu, že když tam přijdeš, tak budeš něco moc umět, aby si to dokázal tam prodat a vydělal si peníze, který budeš moc za ně koupit něco dětem, tak to jsou ty věci asi, o kterých normálně člověk nepřemýšlí, ale přirozeně děláme, že sociální lidský kapitál mi přijde jako super investice na případ zombie apokalypsy. Určitě. Já to vnímám velmi podobně. Já tiež mám vlastně tyto tři esety. Já jsem teda konkrétně aj sa bol pozrieť v tom Paraguaji, mám tam vybavený trvalý pobyt, prostě viem, kde jsou tam školy, nemocnice, kde sa dá neviem čo, kúpiť bezlepkové jedlo. Proste všetky tieto veci, mám otestované stejky, aby som bol teda aj... No a to je iné, hej, že ty keď ako niekam ideš na turistické víza a je vás takých 100 000 ďalších, lebo všetci dostanú tento nápad, tak je niečo úplne iné, ako keď ideš domov a povieš, že dobrý deň, tu je kartička, tu je proste váš občiansky vydaný vašou vládou, ale hlavne to, že viem, hej, že viem, poznám ľudí, viem, ako to tam funguje, proste som, nejdem tam ako prvýkrát na základe Google Maps, že ahoj svet, nepotrebujete nejakého Juraja, že vám s niečím pomôže, preto napríklad toto je jeden z dôvodov, prečo som teraz moju knihu vydal v španielčine, pretože chcem už si tam budovať aj nejaké meno a chcem, ako podľa mňa kniha je jedna z najlepších vizitiek, že business cards sú obsolete, to, čo samozrejme vieš aj ty. A takže
A toto ľudia dosť podceňujú, no je to samozrejme, nedá sa to kúpiť jedným klikom na burze, takže je to ako niečo, na čo musíš pracovať a to nie každému sa úplne chce teraz sa niekde trepať, alebo na to nemáš peniaze, alebo vlastne nevieš, kam by si išiel. Ale aj ten sociálny kapitál je fajn, že interagovať s ľuďmi, ako písať si s niekým z takýchto krajín môžeš vždy, môžeš si, však penpals boli ešte aj pred internetom, si ľudia písali listy a ako to dosť pomohlo, že v mnohých situáciách si vlastne tí ľudia aj napriek tomu, že sa nikdy nestretli, tak si vedeli pomôcť, takže podľa mňa je to fajn. Už jenom to, že se chováš jako slušný člověk, je jako investice do sociálního kapitálu. Ano. Každý jeden den můžeš investovat do sociálního kapitálu tím, že budeš milej, hodný na lidi, budeš jim pomáhat. My jsou to takový moudra našich babiček, jo? Ale v tomhle tom prostě fungují. Je to tak, je to super. No a už mám iba poslednú veľmi krátku tému a to je, bavil si, v tej kapitole teda bavili sme sa o tom, si hovoril o špekuláciách. A keď niekto spomína špekulácie, tak veľmi často je hneď ďalšia téma, že manipulácia, že neviem kto, veľkí hráči manipulujú s trhmi a tak ďalej. No a mne to príde vždy také zvláštne, lebo podľa mňa vlastne každý obchod na tom trhu je nejaká cesta k objaveniu trhovej ceny. Že ja si neviem vlastne predstaviť, že čo je manipulácia. A väčšinou, keď sa s tými ľuďmi bavím o tom, že poď mi teda ako zadefinovať, že OK, tak čo je manipulácia? Že trade za 1000 eur nie je manipulácia, ale za neviem, miliardu už je manipulácia, alebo že ako vlastne oddelíš manipulátora od tradera, že ako toto vnímaš, že či existuje na trhu niečo ako manipulácia? Ja si horko ťažko dokážu predstaviť u toho, co asi máš na mysli, typicky ako u Bitcoinu, že něco zmanipuluješ tak, aby si to koupil jako levně a pak prodal dráž. Tak jako jestli to někdo prodal ti levnějš a pak si to tam někdo koupí dráž, tak jako s tím já nejsem schopný nic moc udělat. Jo? Což je přesně to, na co ty narážíš. A jsou hezký příklady z minulosti, kdy se snažili lidi zmanipulovat trh se stříbrem, skoupili vlastně jako většinu, to si někde vygooglete, to je skvělý příběh dvou bráchů, co chtěli v 80. letech zmanipulovat trh se stříbrem, na začátku 80. a nepovedlo se jim to, prostě protože vykoupili všechno stříbro světa, vylezlo to nahoru, stali se na chvíli jedním z nejbohatších lidí na světě, ale pak to zkusili někomu prodat a to se to schodili celý zpátky a skončili bankrotu a chudí. A ono to vypadá jako na chvíli dobře, ale fakt to úplně nefunguje. Takže takhle to úplně nevnímám. Já si dokážu představit jako manipulace, která je nefér, no, že lidem lžeš a manipuluješ ten trh. To si dokážu představit, že když úmyslně, a to asi manipulace by byla, když budeš manipulovat nějakým člověkem, tak mu budeš asi jako lhát, nebo můžeš jako, nevím, jestli nutně musíš lhát, ale můžeš si jako neříkat celou pravdu, aby si do něčeho manipuloval, tak to se nepochybně na trzích děje taky, jako potom žádná. Mm-hmm. Myslím skôr, akože, že či to dokážeš robiť klikaním buy a sell. Hej, jasné, že keď ako vypustíš nejaký hoax, tak to je jasné. Je manipulace trhu, když uděláš nějaký pump and dump skupinu a začneš jako nějaký malý shitcoin spát nahoru, tak aby si ho lidi všimli a začneš pomalinku rozpouštět ve chvíli, kdy tam vidíš prostě náběh těch lidí zvenku. Já nevím, jo. Nevím. Jestli to chce někdo dělat, tak se tím baví. Mm-hmm. Otázka je, do jaký míry toho je asi neúplně morální. Asi cílíš prostě fakt jako na nějaký zoufalce někde na druhé straně planety, který prostě nemají moc peněz a zkoušej jako objevit někde nějakou super ziskovou příležitost a gamblej. Mm-hmm. Ale mě skôr ma zaujíma také, že veľa ľudí hovorí, že cena Bitcoinu je manipulovaná, že vlastne ako štáty sa s tým nejako hrajú a niečo. Ja si myslím, že je ako dosť ťažké sa s tým hrať a nevidím tam ako nejakú vôbec motiváciu. Ale dobre, tak akože môžeme pripustiť ako konšpiračnú teóriu, ktorá môže v budúcnosti nastať, že štáty začnú vnímať ten Bitcoin ako problém a budú chcieť niečo s ním urobiť a budú ho chcieť vlastne nejakým spôsobom zničiť. Ale myslím, že
to robia vlastne úplne iným spôsobom, ako že by robili napríklad nejaký pump and dump alebo niečo podobné. Hej, že počuli sme o nejakej operácii choke point, ktorého výsledkom je vlastne pravdepodobne aj zavretie tej Silvergate Bank, kde regulátori obehali banky a povedali, že nemuseli by ste sa toho krypta chytať, je to strašne nebezpečné, ako nezakazujeme vám, ale vedzte, že high risk, a tak sa na to pozerá aj regulátor. A čiže ako z pohľadu regulátora si myslím, že môže nastať niečo, čo by som ja nazval manipulácia. Hej? Že keď viem, že zajtra niečo zakážem, tak asi manipulujem tou cenou vlastne ako nejako z vrchu. Ale že trader, že manipuluje niečo, podľa mňa dochádza k objavovaniu tej ceny. Ale neviem, chcel by som... Já s tebou naprosto souhlasím. Já jsem chtěl říct, jako, že si dokážu představit lži jako na svobodném trhu a dokážu si představit, že jako můžeš manipulovat skrz stát, jako když k tomu máš nástroje represe anebo jako, nevím, bože, peníze do nějakých poplatníků, tak se jako dá dělat lecos. A ty nemůžeš zbankrotovat. Tak jako můžeš manipulovat s cenama klidně. Dokážu si představit, jako centrální banky s nekonečnou bilancí jsou schopný, jako kdyby chtěli, tak jako jim je jedno, že budou ve ztrátě, když budou nakupovat Bitcoin tak, aby ho vyhnali nahoru a pokud hazard dolů, řekl, pojďte, jak je to volatilní a dělali by něco takového a výsledkem toho by byla obrovská ztráta, ale centrální banka by říkala, a co, jako na ztráty netrápí, že jo. Takže... Tak to je podle mě, to by ale ukázalo, že problém fiatu podle mě, hej, že keď vidíš, že centrální banka vlastně dokáže robiť toto, tak by som sa bal. Teorii, tak si jako představu, že tohle bych asi dokázal nazvat tím, že tady někdo jako manipuluje cenu jenom proto, aby ty jako zvětšil volatilitu a pak mu říkat lidem, že to je špatný. Tak jako takovouhle velkou konspirační teorii si dokážu představit a nedokážu to představit od vlády, protože to by stalo strašně peněz do nějakých poplatníků, ale ta centrální banka by teoreticky mohla, ale jako, proč by to dělali? Spíš jako dřív nebo později, myslím, že oni stejně jako se prolomí ta hranice a potom budu já mít morální problém toho, že centrální banky nějaký bitcoiny nakoupí. A ty budeš držet něco, co nevím, jestli manipuluje, ale na té poptávkové straně tam bude prostě velký hráč. Ten problém mám trošku se zlatem. No, drží ho centrální banky. Kdyby drželi cokoliv jiného, tak hned křičíme a říkáme, pane bože, ne, jako nedržte nemovitosti, nedržte jako akcie, nenakupujte jako všechno možné, co by teoreticky mohli. A když to dělá u zlata, tak nějak jako nevím, proč tomu ty lidi u centrální bank fandí. A stejně bych křičel asi do toho, kdyby začali nakupovat Bitcoin. Ať to probuh nedělají. A kdyby to dělali, nazval bys to manipulací? Nebo ne, nevím. No. Já asi nie, ale to neznamená, že jako centrálna banka by mala takýmto spôsobom asi fungovať na trhu, neviem. Asi to nie je mandát banky, ono má zabezpečovať funkčné peniaze a nie robiť investičné rozhodnutia. Ja mám napríklad dosť aj problém s tým, že El Salvador nakupuje bitcoiny. Na druhej strane, čo je veľmi, veľmi zaujímavá otázka, lebo bavil som sa o tom s kamarátkou z Latinskej Ameriky, ktorá je teda tiež ekonomka tej správnej jedinej ekonomickej školy, čiže rakúskej. A ona hovorila, bavili sme sa presne o tomto, že nákup štátov bitcoinov. A ona hovorí, že tak ale akože štát, OK, asi by nemal existovať, ale keď už existuje, tak asi má zabezpečovať nejaký framework pre to, aby, ja neviem, vzťahy v spoločnosti fungovali, neviem čo, právo, spravodlivosť, bla bla bla. Ale že prečo má štát robiť nejaké špekulatívne investičné rozhodnutie? No a ja jej hovorím, že dobre, ale El Salvador nemá ani vlastnú menu. Hej? Že El Salvador, keď nakupuje doláre, tak robí tiež špekulatívne investičné rozhodnutie, lebo si kúpilo dolár. Hej? A to je tiež špekulácia na budúcu hodnotu dolára, takže otázka je, že či v tom je vôbec rozdiel, hej, že kúpiť Bitcoin versus dolár. Samozrejme, doláre nemám a Bitcoiny mám, takže z môjho pohľadu je to rozdiel, ale vlastne ono aj rozhodnutie a dokonca aj rozhodnutie slovenskej vlády vlastniť eurá je tiež špekulácia na to,
že im vydržia, dajme tomu, na ten rok v budžete a z rozpočtu dokážu zaplatiť platy učiteľov. Je to špekulácia, hej, že nič nie je ako bezrizikové hodlovanie. Takže všetko sú to vlastne špekulácie na nejakú budúcu hodnotu, ak ich teda majú dlhšie, dlhodobejšie. No tak jestliže si manipulaci nadefinuješ jako, že se snažíš změnit cenu, no tak to jako děláme všichni tím, že nakupujeme, prodáváme, ale kdyby si jako to manipuloval, a nevím, jako, tak by jsem si to nadefinoval, aby ti to bylo vlastně jedno, že si na to klidně jako mohl prodělat a tvým jediným cílem je to pokazit všem ostatním nebo něco takového, asi by si o to definice možná jako dokázali někde najít. Ale máš pravdu, že ne, no. A to je, ty jsi zmínil Rakušáky, to je vždycky jako problém u Rakušáků, že pak jako zjistíš, že jako spekulace je vlastně taky úplně všechno. A že jako manipulace, kdyby jsi to blbě nadefinoval, tak do toho zapadne taky úplně všechno. Takže a třeba to nedává žádný smysl ten termín. No. Mne sa páči to, čo si povedal s tými lžami, keď niekto klame, a páči sa mi aj to, že keď ako máš silu si vytlačiť doláre a možnosť vytlačiť doláre, tak potom samozrejme si za ne môžeš čokoľvek kupovať, to by bol asi problém. Takže ďakujem ti veľmi pekne za toto. A tým som ja vyčerpal moje otázky. Ak máš ešte niečo, na čo by sa mohli ľudia pozrieť, alebo čo je teraz podľa teba zaujímavé, tak kľudne povedz, čo sleduješ. Já jsem teďka ponořený jako totálně v mainstreamu, dopisem s kamarádem s Honzou Berkou, dopisem knížku o finančních trzích, ale jako čistě mainstreamovou, právě tam jako vysvětlím, proč centrální banky a Ben Bernanke právě jako chtějí zachraňovat a jak fungují dluhopisové trhy a jak tam jako fungují ty kolaterály a všechno možný. Takže je to taková jako trošku vyšší divčí, ale ta snaha je, aby to bylo čitelný i jako široký veřejnosti, pokud někdo chce, takže je to těžký úkol a to nejtěžší na něm je právě to, že teďka furt musím něco sledovat a už jsem to chtěl mít dávno dopsaný, ale pak ti prostě spadnou v Americe banky a já to tam musím napsat, že jo, to nemůžu to teďka jako zavřít a dělat měsíc korektury a nemít to tam, to prostě to je pitomý, že jo, takže a nevíme, kdy to máme utnout, jo, my jsme to chtěli utnout na konci minulého roku, říkám, tak teď už pak začátek roku a nový věci furt a teď už jsme byli, teď už prostě máme dopsáno, říkám, tak teď. No a stalo se to. Takže teď to tam budeme muset si fakt najít někde nějaký tvrdý deadline, přestat to sledovat, ale dneska jedu jako já mám zaplý pořád CNBC, mám zaplý jako na Twitteru lidi jako Joseph Mang a další jako Fed Guy, co jsou prostě lidi, kteří sledují non-stop centrální banky, měnovou politiku a řeší tohle. Moje pozornost na Bitcoin, na alternativy a tak dále je teďka hodně, hodně upozaděná. Takže mě vlastně překvapilo, když jsem si dneska všiml, tak Bitcoin poskočil. Mě to udělalo trošku radost, ale vlastně bych si toho normálně ani nevšiml. Je to tak, no. Je to trošku... No, je ťažké napísať vlastne nadčasovú knižku práve na takéto témy, ktoré sú veľmi dynamické a svet je dynamický. No tak dúfam, že to... čo skoro dopíšete a vydáte, aby sme si to mohli prečítať. Tak ja ti veľmi pekne ďakujem za túto hodinku a pol, ktorú si so mnou strávil a dúfam, že to bavilo aj všetkých, ktorí to počúvali a prajem ti, želám ti všetko dobré a čo najmenej downside-u. Ďakujem za pozvání, bylo to fajn, po dlhej dobe som dostával otázky, ktoré som predtým nikde nedostal, takže to mne vždycky moc poteší, že ešte jedno díky. Super, ďakujem. Na záver ešte pripomeniem, že o podobných témach pre podnikateľov rozprávam v mojom novom kurze Kryptomeny pre podnikateľov. Odporúčam každému podnikateľovi, ktorý sa zaujíma o to, že či je možné používať kryptomeny v podnikaní, akým spôsobom. Je to výsledok niekoľkomesačnej práce a táto práca je založená na dekáde skúseností s používaním Bitcoinu v osobnom živote, ale hlavne v podnikaní. Myslím si, že kryptomeny pre podnikateľov sú fascinujúca možnosť, ktorá vás môže odlíšiť od konkurencie a môže vám sprístupniť úplne nové možnosti v podnikaní. A nie je to len o tom, ako príjmať kryptomeny vo vašom podnikaní, to by bola trochu nuda, sú na to služby a príjmať kryptomeny v podnikaní je pomerne jednoduché, takže na to nepotrebujete nejaký sofistikovaný kurz, ale je to skôr o tom, ako
zaintegrovať Bitcoin a kryptomeny do vášho podnikania ako rezervu, používať ich na zábezpeku, ako manažovať riziko, volatilitu, ako to používať na medzinárodné prevody, ako využívať nejaké pokročilé možnosti, ktoré vo fiat svete nemáme, teda ako zvýšiť šancu na upside riziko, ako zvýšiť šancu, že sa vám váš podnikateľský plán vydarí. Všetky tieto skvelé možnosti v tomto kurze nejakým spôsobom mapujem. Nie sú to samozrejme účtovné, právne a dokonca do veľkej miery ani technické rady, aj keď vás odkážem správnym smerom, kde môžete v spolupráci s expertami všetky tieto skvelé nové možnosti implementovať do vášho podnikania. Myslím si, že podnikanie s kryptomenami je pre všetky typy firiem. Taká moja, dúfam teda, taký môj sen je, že si tento kurz vypočujú a prejdú ním, pozrú firmy, ktoré podnikajú od kebabového stánku na ulici cez IT firmy, cez poskytovateľov rôznych služieb, možno jazykové školy, a možno firmy, ktoré majú globálnych zamestnancov z celého sveta, rôzne sharing economy a tak ďalej. Čo nie je podmienka, aby vaše podnikanie bolo založené na Bitcoine alebo aby súviselo s Bitcoinom. Čiže ak chcete alebo robíte kryptomenovú burzu alebo platobnú bránu alebo nejaký software alebo nejaké služby, ktoré súvisia s kryptomenami, to nie je vlastne jediná cieľová skupina a pre vás možno tento kurz bude menej zaujímavý ako pre bežné firmy, ktoré robia nejaký bežný typ biznisu. Ak podnikáte a máte chuť a čas sa trošku zlepšiť alebo trošku získať iný pohľad na podnikanie, tak určite na mojej stránke juraj.bednar.io v časti e-shop nájdete tento kurz. Majte sa pekne.